jsem pro vás připravila misi s překvápkem. Olivie! Mám pro tebe překvapení. Uhodno co? Zachráníme vidry a naučíme je čistit jezero. To by bylo boží, ale ne. Jdeme. Emo! Líbí se ti mé dílo? Fajn obrázek, ale jdeme. Cože? Kam? Na Olivienu tajnou misi. Bezva. O, Stephanie, slyšela jsi? Čeká nás mise. Jaká tentokrát? Učit fotbal malý? Ne, hokej. Volejbal? Je to překvapení, Olivia o tom mlčí. Gól! A diváci přímo šílí. Jo! Skvělý. Tak jo, pohyb, holky. Stephanie, slyšíš? Jo! Jak taky jinak. Ahoj, Andreo! Čau, Andreo! Počkejte, jdu taky. Kam jdeme? Olivina tajná mise. Nevíme kam. Překvápko, Olivia nic neřekla. To si pište. Pojďte, pojďte. Víte, co je to za misi? Tak pohyb, Zobo. Budeme vyklízet opuštěný pozemek? Sázet kytky? Dáme něco do dobročinného obchodu? To nevíme, je to tajemství. Děláte úžasné věci a pomohli jste spoustě lidí. Ta moje tajná mise je odpočinek. Děkuji, boží, děkuji.